Takže čau lidi, vítejte u mojeho dalšího videa. Tentokrát jsme zase na plechárně, abych pro vás natočil tutoriál na Pop Show It. Pop Show It! O tenhle trik jste si hodně psali v komentářích. Tak ho tady máte. Nebudu to zdržovat a můžeme se vrhnout na první kroky. Na Pop Show It byste se měli umět odrážet a umět olíčko. Všechny tyhle tutoriály máte tady v kartě nahoře. Takže jestli umíte už olíčko a odrážet se, tak teďka si ukážeme, jak si stoupnout na skate. Na skate si stoupneme tak, že zadní nohu si dáme na zádek tailu na stranu, aby jsme to mohli presnout a otočit. Přední nohu si dáme za šroubky jako na olí. První kroky učení jsou takovéto. Dáte si zadní nohu sem na kraji tailu a uděláte, jako kdybyste pokryli, ale tou zadní nohou ještě takhle uděláte dozadu. Takhle švihnete dozadu. Bude to vypadat takhle s tím popem. To zkoušíte dělat několikrát a až se to naučíte, chytat zadní nohou, tak není nic jiného, než zkusit tam dát přední nohu a zkusit si to jako s jednou nohou. Takže teď si tam zkusíme dát přední nohu. Skate vám bude trochu ulítávat, ale to se nebojte, to časem vychytáte. Vychytáte to tím, jak se naučíte to. A pak to kopat jemněji, zkusit dopadat na přední nohu. Pak, až se naučíte dopadat na přední nohu, není nic jednoduššího, než zkusit tam přidat zadní nohu. Pop Show It patří k mým oblíbeným trikům, ale na závodech mě párkrát zklamal. Teď vám ukážu trik v plný kráse. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Někteří skejťáci se tímhle trikem zahřívají, jako například Tomáš Winter, a tohle patří k jeho rituálu. Tomášův kanál máte tady nahoře. Zčekněte jeho videa, dejte mu like a odběr. Budu moc rád. Teď ještě pár ukázek Pop Show Itu. Dáme challenge. 10 Pop Show Itů za sebou. Pop Show Itů bylo nakonec 12. Neumím počítat, no. Doufám, že se vám tutoriál líbil a pomohl, aby se Pop Show It stal vaším oblíbeným trikem jako mým. A pokud jste se trik naučili, neváhejte a natočte video a pošlete mi ho na moji facebookovou fanpage, kterou máte dole v popisu. A na ty nejlepší videa, které mi pošlete, udělám reakci na tomto kanále.
nezapomeňte, že ještě probíhá soutěž o skejtovou desku, kterou najdete tady. A pokud jste se naučili trik, neváhejte, dejte like, odběr, share a nějaký komentář. Zatím čau!